A vidíte vedoucího jezdce Petra Fischera ve finále B-Stock, který po startu i hned získal velký dostatečný náskok před svými soupeři. Jeho soupeře jste viděli na závěry, na úvodním záznamu tohoto finále. Zde jede jeho bratr od Petra Fischera. A jede tady také Kristián Kopec. Po případě Míla Strejsbír. Pole se nám rozestoupilo a vidíte finálovou jízdu B. Závěrečnou.
A bude nám končit finálová jízda B, skupiny Štok. Konec finále. Zdravím rádio.